Dědo, dívej, koupil jsem si nový boty. To je pěkná bota, a kolik stojí taková bota? 4,5. Krinda pána, panenko na nebesích, vem si to takovou drahou věc, a ti to nezašpiním. Již nezašpiníš. Boty za 4,5, však za tolik jsem koupil tenhle barák. To víš, dědo, jiná doba. Ty by měl říct, že potřebuješ nový boty. Teďka jsem s Lojzou v hospodě vyměnil tady ty za košík jablek, bych vzala i jedny pro tebe. Jsou nepromokavé, vhodné do jakéhokoliv životního prostředí a i podnebí, na svatbu, do lesa, na všechno. Praktická bota.